Tak uvidíme, tak já dojdu kolok. Klinku, jo? Držíme jenom klinku, jestli nám to bude kolok nebo ne. Nemělo by, je to přes LTE. Mělo by nám to dropovat. Tak. Vypadá to dobře. Vypadá to, že to jete, nedropuje to. Že ta Wi-Fi na tady bude. On se zase to někdo dostal, už to vidí. Tak. Co teď a co potom? Ale nůžka. Nejdřív. Moment. Máme obnovit, pak se nám to tady zasekalo. Jede to, jede. Tak, zpomíme si nejdřív mašou. Vypchová pečení. Mně se bude tady takový malej, to si dáš ty, ne? To ti bude stačit. Tak. Nasekáme blány. To bylo chvíli. Já to si takovej. Co jsem? Hezký. Zlejkáli. Ty jsi rozumnej, kde? Takhle. Rozsekáme to. Nemoc. Solíme, taky solíme. Kdo nesolí s náma? Jak je to dál? Solí proti nám. Jo. Přesně, jak říkáš. No ty spále sůl. Tak, koupili jsme si na to steak z pepchů. To tam vidí obráce, pravý. Co? Čekej, nějak se to tady musí trhat, ne? Máme ten patent. Už ho taháme. Tak. Pepřová směs na stejky. Máš špinavou pusu, člověče. Od nanuku. No ty, pak si jdi umýt pusu, jo? OK? Co se to tady děje? Kolik se to tady točí? Moment. Je. To nám měla i tady, ta Wi-Fina. Tam nám to taky zlobí. Ale my jsme... Pojď se nám to tady zlobí, já myslím, že tam někdo hnul. Blbě s routerem, nevíš náhodou o tom něco? Kdo tam hýbal s routerem? Co? Táta. Co? Já ti dám táta. To určitě krček mi dělají. Tak, tohle si necháme chvilku. Ne, necháme si to chvilku. Je to rovnou šlehem na pánek. Teda. Na pánek. Jak se to vezme? Volej. Volej zadarmo. A to se vyplatí, není to skvělé? Je to skvělé. Takže dáme se na trošku oleje. No, trošku víc. Já to trošku stopím dolů. Jú, ty vo... Jášiš. Já. Počkat, tak ještě jednou. Úprava prostředí.
O, ty vole. Dobrý. Co je? Je, tak mi to upadlo, tvoje, ty jsi hrůznej. Horší než ženská. Tak, vydáme si, co budeme potřebovat? Dát. To počkej, to ne. Bydličku. Protože bydličkou se dá nejlíp opracovat maso. Že? Nebo ne? Vyhoď to do koše. Ty si vyhoď do koše a tam to je ty výška. Ale plátky máme ready. Jo, tak já to dám sem takhle tatínku, že jo, na skvěle. Hej! Hej! Pojďte! Pojďte! Krčku! Holomek, to dítě vůbec neposlouchá. Tak. Dáme si cibulí. Tady šejk a ty si u toho úplně všechno, táto. A za nech si úplně. Tak, já mám si krásně barevnou. Máme takzvanou trikoloru. Proč to se sílo, zeslap to? No, to si zase o trochu víc nechat. Máme tři barvy papriky. Jaká to je barva? Pojď sem! Pojď sem, Holomku! Pojď sem! Jaká to je barva? Červená, zelená. A jaký jsou tyhle barvy ještě někde? Co třeba na semaforu? Co vy? Jo, ty máš pělou, ty máš pělou pusu. Někdo ty dělá spálně. Tak. Máme takovou trojbarvnou krásnou. Tak já o toho. Krásný trojbarvnou paní. Tady je hezký, ticho. Cože? Tady proč to vypnul? Zapni to. Je to tady hezký, ticho. Hej, bambulo. Jdi to zapnul, nebuď bambula. Jdi. Slyšíš, co ti povědám? Holomek, to dítě poslouchá jako švýcarské dítě. A to se vyplatí. Ano, jdi to zapnul, jdi to tady ticho, co to slyšíš? Je to hezký, ticho. No, to je krásný. Použijeme stejný koření jako na stejky. Tak, těpončo, to bude. Hoří to, míchám to, pálím to, nechutná to. Půjda hnus! Ado, klídek, ale ty stejně. Ty taky. Hele. Jo, dobrý den, tak si dej sůl, takže dopev, dej pěč, vem si tomu takhle, dej si tomu maso, dej to sem, potom dej olej takhle a pak to je zase upočkou. Už jsi se uklidnil? Ano. Zase rád. Po kom to dítě je? I don't understand. Tak, tohle si rožnem. Asi, ten zadní. Tak. Hej. Čipa si. Potý. Ale budeme potřebovat pokličku. Ale slíbil si, že budeš pomáhat a zatím děláš jenom blbost. Zatím děláš jenom blbost. Oh my god. Prostě hry. A. A? Ne, a. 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 Ale. Tohle to mám. Díra, bude to prstat. Tak, hodíme tam plátky. Prká to. Pálí to. Bůh, sotvora. Tak.
se nám to vejde, žádný se nám vejde. Tohle dostaneme se čtyřima vejde. Lobí. To necháme dusit. Dál. Budeme potřebovat toto. Rozmarín. Moje oblíbení. Trošku si nasekáme. Hej. Dáme to do zeleninky krásně. A samozřejmě budeme dělat na máslo. Čímž nám vzniká otázka, proč se tohle se zatmaguje? Jedna, dvě, tři, cuatro. No, bylo italský zaslužený. Tak. To bychom měli. Ej, někdo dělá bordel na to, že to je hrozný. Zeleninku máme přichystanou. Loupadalo. Ukáž. Začíná tady být smrt. Pojď. Aby to tam bylo jako vidět, jo. Tohle je tak nějak nažavený, hele. Já jdu na, potom jdu hlát na počítači a potom jdu dělat do fotovoltaik a potom jdu hlát na počítači. Ještě jednou. Jdu teď na okovery a potom na tohle přijdu. A když si stoupni a řekni to. Takže já jdu na, takže já půjdu na okovery, jdu a potom jdu na počítač hlát, jo. A potom budu s tátou vařit a potom budu boskovat na tátu. Hotovo. Super, no. Krátce neříká boskovat, ale držkovat na tátu, což bývá už jen tvoje nejoblíbenější recepty, že? Tak. Zeleninka se nám maslíčkuje. Tady se otočíme stejčky. Se to krásně baví. To prdele. Au! Ty hajzle, au! Nádhera. Co uděláme teď? Teď si dáme... Ne, nic si nedáme. Dáme si napijence. Napijence z hrličku. Ale to vůbec nemá cenu mě říkat. Akorát je problém v tom, že v tom nebudu nic nemoct. Adámku! Háďo! Uuuu! Mám něco na položce. Jdeme udělat brambory, jo? Připravíme brambory. Nejlepší brambory jsou ty malinký. Jo, reklama, to se nedá říct, že reklama. To jsou propagační materiály. Brambory umejeme, enem, hejc. Žádný vaření, žádný kraviny. Akorát ty klíčky, no, to pokrájeme. Protože klíčky jsou co? Jirovaty. No pokud chcete někoho nechci navádět. Ale jenom je očistit, lehka. Takový ty věce to vůbec nevadí, vůbec. Naopak. Krátají ty kotelce, víš. Nakrájme na menší kousky, chili. Zhruba. Tohle je taky přesně. Zhruba kura. A like you. Zhruba.
protože ty brambory se budou těšit jenom u Peyton Mamet. Žádný maření, žádný předvařování, žádný vyvařování, žádný... Jo? A... Takže se neřízněte. Pač, to je taky úplně samo. Čím menší, tím rychlejší to bude hotový. Čím větší, tím to bude trvat dlouho. Logicky, že jo? Mr. Blue a Zerdik. Vítejte, jak jsi. Doufám, že jste chucí. Děláme zeleninku, stejky budou a budeme upejkat brambory na rozmarinu. Rozmarinu. Budeme upejkat na másle. Jak říkám, čím menší, tím rychlejší hotovo. To samý ta zelenina, jo? Ale u té zeleniny bych to nedělal na menší, protože by to bylo na sračku, cítí se to popeče. Jo? Jak to je teda? Dobře. Cítíte tu nádheru? No, asi těžko. Zatím nevysíláme v 5D. Ale do budoucna to určitě přijde. Tak, hele. Brambory máme. Na to, co to tuklo. Teď se klikám na to maso rychle. Osolit, brambory. Osolit. Ty svině. Tak. Umej pratky. Lepší než nějaká ikerknutí, jo? Tak ukaž. Ukaž, no jo. Jo. No jo. Hele, to je nutí, jo. On se to opeče. Ty si mě. Aha! Zdalej se to vodou. Ale nejdí. Máslo. Zabarví se to. Rozpustí se to. Použijeme hrnek. Když už se tady válí a nic v ní není. Chceme to rozpustit? To kecáš, vole, jsem je oplachoval ty Edo. A říkal jsem ti, pak už se nemusíme jít. Když je umejech, pak je nakrásíš, už je být nemusíš. Protože tu chuť. Edo, to teď pustilo při tom. Kraj. Bude rám papam. Luis de Fines, Luis de Fines, direct, bude to pi. Nebude to papapapapa. Ale máslo máme rozpuštění. Tím nám to na kole takový to, co se nám přichytilo, ale to mi tam chceme. Poněvač. To mi všechno to... No. My tady máme uklizeno. U nás v Čechách, Luky, normálně vytíráme i podlahy. Ty si mu to nechci doběhli. Ale zalejem to. Já to Slyšíš to pipi. Jo, hele, co to udělá, jo. Zelenina, jak se krásně opítá. Tak, to jsem krvně. Ale víš to, jo. Teď počkáme, ono se tady to, co se tam nachytalo, ty věci, takový to, vidíš? Hele, ta barvička, jo? Vidíš tu barvu, jo? Nic jsem s tím nedělal. Hele. No, docela to jich chutná. Jedna my, Jimmy, jsem byl tady, Jimmy. Ahoj, vítej. Jedna my, ty vlastně, jo. Hele, zeleninka se nám pomalu a jistě, chystá do finiše. Když poznáme, ne, tak ještě ne. Tak bude krásně na křupavu. Brambory máme připravený, tohle si dáme pak někam na stranu, pány budeme potřebovat. Co s tímhle? Tohle se pak jenom lehce přihustí. Hádejte, čím budeme hustit. Spáně. Přesně.
nebudu dělat tížku, nepůjdu. No, říkám na... Tohle je smrad. Tak, sklidníme to, aby se to nezačko pálit. Jabol? Tak. Tohle je na domácí vaření prostě úplně ideální. Jo. To bude pár korun. A jediné, co s tím musíš udělat, je to tam nasypat. Zamíchat. Necepat. Ještě přidáme trochu vody. Až to začne bublifukovat, tak to tam nasypám, teď se to trošku zahustí a je hotovo. Maso. Tak, tohle stáhneme. Tohle si stáhneme, protože přijde se to tam vyjde. Na to zkusím. Ole! Je to tam? Je to tam na západě, můžeme si týkat. Tak, zeleninku si vydáme. Hlavně. Nebát se pusto, nebát se znova používat ty věci. Vůbec nic se neděje, že to je od vaníry, já nevím. Zbytečný to mejt, se vytře papírem. A hotovo. Teď se tam dá zase máslo. Sekneme si trochu rozmarínu. Bude to stačit? Zlato, došlo nám máslo. Hele, tohle už nám bubli fukuje. Takže to tam trošku toho zvrhneme. Pak jenom trošku, jo, je to šťávička. Není to žádná vomáčka, máčka, nebo kočka. Lehce jenom jako šťávičku duchodní. Necháme to chvilku podusit, protože když zalijete maso, který je na tom tuku, tak má tendenci vytuhnout. Jo? Jinými slovy mi prostě celý můj nejvyšší kalorii. Ono trochu potuhne, ale zase když se chvilku pak podusí, tak to zase zpátky vnitne. To nemám ze svý hlavy. Ježiši Kristova nohu. Tak, rozmarín. Tak ještě trošku. Tak jdu sem! Větvičky ne, ty fakt jako ne. Jsou tvrdý. Trošku seknout. Všechno vypadá na zem, což je moje oblíbená disciplína. Není dobrý k tomu šlapat, fakt jako ne. Tak, maso se usí. Zeleninu máme hotovou, trvalo to i dlouho. Prvěle, tam nevidím. 23 minut. Musím, že to je easy čas. Ale masličko. Nenechal bych ho dělat do tmava, protože ty brambory se musí dodělat, jsou syrový. A tohle to hezky v klídečku. Pohulíme to. Ono se to bude krásně opýkat. A v finále bude to, že ty brambory budou hotový. Do opečení. A hlavně to, co se z nich vyvaří. Znáte, když splýváte brambory, tak to takto. To tam všechno zůstane. Jo. Pak nekecám. Kdo má na nějaký takovýto kořeníčko, takový typu vyhlovací, jo? A tohle klidně. Tak mi to tam vůbec nic se neděje. Žádný žele, ty jsou tvrdky, ale... Houby, chutná ti to, kořeníčko tam. Týpa, co pak, že jo? No. A now, mini, pochutnáme tohle. No, vidíš, je to hezký mini. No. Oni to musíme, bohužel, pochutnat. To vždycky dělá ten poraj.
Dobrý, Peťo. Dobrý, Peťo. Ty bramburky tak zvoní, s tou slupkou, hlavně nikdy neloupejte brambory. Nikdy. Ta slupka, teda pokud nejsou nějaký E. No. Ale prostě to je... Ne, to prostě to E. E nejde, no. Jen je tam té rozmarí. Tak děláme jen pokro. Zelený tam tak... Tam do toho papíru. Hlavní, počkej, to bude chudný. Jak to vidíš, jak to bude na zemí. To budeš, jak já říkám, chcát magic poskáče. Ale ještě polinku. Viděl bych to 3 minuty. Všimni si, jak spání ten hrnek, držím jako tím, jo? A. Už jo, na Slovensko, jo? Super. Já ti pošlu na Slovensko porci. Trošku to podlejem ještě. Dáme to dusit. Je půl druhý. Ať nežerou 6 minut. Je to blbej čas, já vím, ale... Tak. Odložíme Peťu tajního, uklidíme rozmarín. Ten rozmarín se dají koupit takový větličky, jo? Odtrhat do pytlíčku, do mrazáku. Hele, to je jak čerstvý. Tak, nekecám. Olej nepotřebujem. Potřebujeme nějakou kýzečku. To zlatalo? Miláčku! Bude odpověděl. A kde jsi zakrát? Možná dělat, že tam není? No spíš tam mě sere. Kopu do linek, jo. Na zahrádce, jo. Dejte výhody jak prase. Jenomže pro nás městský jsme odkázáni na markety. Bo. Ale tam je to taky, to je prostě utržení hození do plastu a normálně si to tam můžeš to, jo. Chili, ty kráno. Ty domácí bývají ale ostrý, je v prase. Ano? Cože? Tam. Cože? Počítač si, a ty tady koukej. Chceš jít na počítač, jo? No, já jsem na počítač. Máš to pětina, či... rozumím. Máš dobrý, no. Jo, no co? No jo, dobrý, no. Chceš jít na počítač vedle, jo? No. Ale na chvíli, jo. A pošli mi sem prosím tě maminku, jo, že potřebuju mít nádobí, řekni. Ano, počkej. Dobře, já jsem to vzal přes kluka. Nechceš mít umejné nádobí tady? Je toho malinko jenom, ne? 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 Tady ne, tady máme myšku. Ty krásu. A to jako si někdy už jako jet, jo, tady ti papričky. Schodila prdel, ne? Jo, to je žád. To bude hotový. Užijete prsty, vám říkám. Užijete si. Jo, chce to krásně dopejká, jo. Pomalíku, polehoučku. Nebude to na sračku, protože jsou silní. Jo. Nebude na sračku, ale podívej. A ještě furt to, a už se dopejkají. V finále bude to tý, že to bude sakrum prázd, hotový jeden čas, jo. Já jsem chtěl, aby mi třeba to kutíli. A byla poměl. Ale bych si něco pití, ale... Bohužel. Bohužel. A.
kuklu, ale... No to věřím. To věřím, ale já to pálivý teda moc nemusím. Zeleninka, jo, krásně hotová. Mesíčko už bude. Necháme to trochu vyboblivkovat. A bude to bude, měm. To bude do guláš, jo, bych neriskoval, člověče. Hodíš tam o trochu víc, anebo si to dáš rád, to mi věř. Ahoj, lazy dwarf. Kvedený, lazy dwarf. Ojčíka lazy. Čau, lazy. Jestli máte hlad, a nevím, jestli jste vlezli dobře, protože většinou všichni píšou, že jsou hladoví tu chvíli, mají hlad. No, udělali jsme si zeleninku, grilovanou, jsou to papriky jenom a cibule, koření, drcený petlovně, máme pečení, udělaný stejky z pečeně, který tady dodušuju, a opečený brambůrky na rozmarínku. Ale to vidím tak, řekl jsem, to bude nám 6 minut, ve 3:42 máme hotovo. To znamená, kolik to zbývá, 10 minut, za 40 minut, za 42, 43 minut máme vařeno. Máme vařeno pro, buď pro 3 lidi s brutál porcí, anebo pro 6 malých. To je otázka. Tohle si tady nechám ještě, jsme to potřebovali dochutit. Bramburky už se nám barví. A jo. Jako víno. Výborný, to je úplně výborný. Chvilinku vydržte. Jdu si propití to. To tady zatím mít, no ať si mi to tady nespálí. Tak vylejte mi to tady, jo, hned co tak je. Jsem tu! Žízeň to je... Mě bych vypadl mrtvý oko. Já sám krásně dělám. Kdo má hlad? Přiznejte se. Kdo by si dal? To je opak. Třeba tuhle malinkou. Tuhle malou. Malinkou papričku jenom. Nikdo jiný to neudělá. No. 10 minut. Možná míň. A máme vařeno. Kdo jste se něco přiučil? Kdo jste to viděl? Ale dá se to dělat všechno jinak. Brambory nikdy neloupat, jenom mají. Rozmarín je nejlepší na grilovaný a opečený věci. Nikdo nádhera. Koukat na to, jak se to prostě tady jenom... Myslíte, že to ví, ty brambory, i to maso? To tu všechno sežerem. Kdybyste věděli, jak já se na tom pochutnám. A nejenom já. Když to bude hotový, nadáme jednu porci, abyste viděli, jak to může vypadat krásně, když se to nám dá. No. Takže, tip je v tom, to nám dá tak, aby se to líbilo. Takže, jsou, nebo je víc možností, buď to, dominanta je maso, vždycky. Příloha může být klidně
Váš, ale dá se nandat i jinak, jo? Nemusí být nandaná... Jo, já vám to pak ukážu. Uděláme to tak, jak byste to dostali v restauraci, nebo spíš v hotelu, než v restauraci. V restauraci vám to je na kýde, jenom tady žád. Pozdraví po cestí, jo. Ale já vám ukážu třeba, jak se to dá vypadat, ale i doma, když to může vypadat tak jako pěkně, jo. Čímž nám týká otázka, čím my to nazdobíme. A sice... Ahoj, Lucinko. A sice... Čínem na to, jo, co tady máme a nemáme. Takže nemáme tady absolutně nic. Už otáháme. Tak to nechci. To nevypadá zdravě. Vole, já si to stejně vemu, jo. Začínám k tomu tři věci. Tohle. A je to jednoduchý strašně, jo? Vůbec to není žádná věda. Fakt ne, jo. Hele, kousek papriky. Hej. Hej, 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 hej. Už to bude. Jo, to je máslo, to není olej, jo, to je máslo. To tam klidně může zůstat, to se všechno pospojuje. No, já jsem si tam udělal pítě, já to potřebuji dolejt. Jak to tady se to vyvařuje? Maso je měkký. Necháme to zabublat, vypneme to. Tohle bychom mohli klidně taky vypnout. Brambory máme, zeleninu máme, maso necháme do bublinky, pak připravíme si to moc dobu, jo? Nuž. Klikem. Půjde se si těl lék. Ale jo. Máme čtyři, tak nežeru. Pěnký plátky. No. Do půlky střižený. Zarovnáme opriku. A to není si pár blbostí. Oh, nice. Tohle mi jde líp jak CSko, jo? Ahoj i vy. No to musíte udělat. Co CSko? PUBG ani nemluvím. Na PUBG to je spíš jenom taková procházka po mapách, jo, pro mě. Sorry. Tak. Situace je následující. Tam je to může bublat, to nevadí. Tak. Opět lek. Kam jsem to hodil? Jo, pro mě ale nejí, bude. Čím začít? Určitě nějakým nástrojem. Ale. Chci nějakou barvičku, jak to mám. Jo. Ty chutě všechny se spojí. Jednoho může. Takzvaná one man show. Ok, já tam dám. Hele, dám tam tyhle, ten malý zrovna do píka. Hej, to vypadá nejvíc, jo. Hele. Jo. Hele, vypnem. Hodíme to do řiti. Počkej.
potřebuju prostor, to je důležitý prostor, jo. Hele, ty brambory. Se krásně takhle poskládají okolo. Jo. A nemusí být moc, stačí trošku, je to příloha. Je tam ta zelenina, jo, s tím všem se musí počítat, jo. V té době, kdy jste dostavili 10 nebytků obědu, je prostě pryč, jo. Ahoj, Biggies. Jdeš na závěr? De facto, by se dalo říct i na ochutnávku. Tak. Pokurky, no. Jsem jich nakrát zbytečně moc, ale to nevadí. Proti gustu. Žádný disputa, že? Jinými slovy. Co dodat? Dal byste si někdo? Vidíš, díky za follow. Je to jednoduchý, bylo to za 41 minut hotový, jo? I s těma blbostma okolo. Z pečeně, brambory, všechno pečené na másle, brambory na rozmarínu, zelenina na rozmarínu, jsou to jenom papriky a cibule, nic víc. Do šťávy jenom máslo, ani jsem to neochucoval, nedosoloval nic. Já už všechno, co mám pustit, to maso, jak je osolený, opět použili jsme 7 pepřů na maso i na tu zeleninu. Brambory jsou jenom osolený, jenom s rozmarínem. Kousek okurky, kousek papriky dělá svý. Hotovo. Oběd! Kdo si dá? Super. Tak. My máme hotovo. Co zbývá dodat? Už jenom asi dobrou chuť. Jak vidíte, není to těžký. Je to jednoduchý.